Smíšený pěvecký sbor Blahoslava Hainze byl založen v roce 1969 jako pěvecké sdružení učitelů Brno-venkov. U jeho zrodu stál Blahoslav Hainze, který jej vedl 30 let. V roce 2000 převzala sbormistrovské žezlo jeho dcera Eva Hainzová, absolventka brněnské konzervatoře a oboru sbormistrovství na Ostravské univerzitě. Můžete představit sbor, kolik vás je, odkud jste? Tak my jsme pěvecký sbor Blahoslava Hainze, původně jsme byli pěvecký sbor učitelů Brno-venkov, existujeme 40 roků, tento sbor vlastně založil můj tatínek a já jsem to v 30. výročí sboru převzala a v současné době je nás 38. Dneska jsme tady bohužel měli komorní sekci, protože ne všichni se mohli uvolnit z práce a ze školy. A máme teďka sdružujeme nejenom učitele, ale už i studenty, důchodce. Věkově jsme od 18 do 70. Můžete vlastně představit váš repertoár, co všechno zpíváte? Tak my máme repertoár poměrně rozsáhlý, takže zpíváme latinské skladby, polyfonii, děláme spirituály, gospely, klasickou hudbu a v současné době i moderní tvorbu současných autorů i populární. Jak často trénujete? My zkoušíme jednou týdně, každou středu a jednou za 3 týdny my máme sobotní soustředění a v létě týdenní soustředění sboru. Říkali jste, že jste byli a jezdíte i do zahraničí, takže při jakých příležitostech, kde všude jste byli třeba poslední 2-3 roky? Tak my jsme byli poslední vlastně 2 roky ve Francii v La Crèche s partnerským sborem, vlastně to je partnerský sbor města Ivančice a teď jsme pozvani na festival do adventní a vánoční hudby do Polska a ještě ve Vídni jsme byli a na Slovensku. Které skladby nejraději zpívají vaši svěřenci? No, já říkám o svém sboru, že jsme spíš takový lidovkový sbor, protože asi tím, že jsme většina z Moravy a nejenom z Brna, ale i z okolních vesnic, tak nejradši zpíváme lidovou tvorbu a lidové písně, což se na Vánoce bohužel nedá zpívat, nebo většina chce vánoční, že jo, atmosféru, takže bych to tak vzala, že lidovou píseň a potom spirituály. Mój syn nasz
Soubor vystupuje na vánočních i jarních koncertech, pořádá charitativní a benefiční vystoupení pro nemocnice i domovy důchodců.